Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili slevovou akci na Battle Pass a cashback akci. Od 1. do 15. listopadu máte možnost si v AppGallery vyzvednout slevový kupon na 1,5 eura pro nákup Battle Passu. Navíc z každé objednávky se vám vrátí 10% z ceny v podobě Huawei Points, které následně můžete použít v kurzu 1:1 vaší lokální měny na další nákup v AppGallery. Kdyby vám cokoliv bylo nejasné, neváhejte se obrátit na support Discord v popisu videa. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Co se jakoby vlastně děje v té hře? A jak jsem říkal, trošičku jsem se rozvášnil v posledním tom, vejte, hodím tady zůst. Posledním dni na storyčkách, kde jsem nějakým způsobem, můžu se, proč mi to nejde jakoby vrátit dozadu, jo už. Čili já nemůžu jít jakoby na... Jo, už, děkuju. Já jsem se, Léhonce, ještě jednou děkuju za 11 000, děkuju vám moc, krávoši. Dovános 12, co? Když jsem se trošičku rozvášnil nad tady tím příspěvkem. Možná víte, na VG Discordu. Na VG Tom, na VG Instagramu. Ježišmarja, tu mám moc tápce, já se v tom ztrácím, hudry, jest tady. Tak, ne. Tak, yes. Na VG Instagramu, tak že jo, VGčko dělo takovou tu soutěž RB YouTube 22, kde content creatři mohli se jako zaregistrovat a soutěžit prostě nějak mezi sebou na streamu, blablabla. Bla, bla. A já jsem se na to podíval, ale tady hnedka úplně první, jo? Hnedka úplně první. Tady jsou jako příspěvky, jako který streameři reprezentují dané regiony. EU! A máme tady Zlobinu. Což je, jakoby, prosím pěkně, jakoby, jako Rusák, jo, ruský content creator. A nějaký Elderly Beast, o kterém jsem jenom slyšela, nikdy se ke mně nedostal žádný jeho content. Za prvý, proč je v evropském, nebo proč evropský region zastupuje legit kámo, jakoby Rusák? Jo, a proč tady není nikdo jako třeba jakoby známý? Neříkám, že to musím být já jsem se do toho ani neregistroval, protože jsem na něm v plánu hrát rankedy. Tenhle měsíc, tyhle dva měsíce, ale prostě a jednoduše. Kde je třeba Fitness tady na NA, jo? Nebo kde je Plácnu, Pantoflí, jo? Někdo takovej. Kde je prostě Rusák. Tak jsem si tady odložil komentář, takže představte si, že evropský server zastupuje ruský content creator v eventu. Ale legit evropský content creatři nedostali ani šanci. Hrozně špatný mím. A pozbíralo to nějaký lajky, ale tady ty komentáře. Tohle je actually, myslím, tak nějaký content creator. Píšou tam EU, ale jsou tam Rusáci. Chat je infikovaný cyrilicí, který nikdo v EU nerozumí a skill level je pryč. Nedropl, je úplně pryč. Kdokoliv měl tady ten nápad spojit servery, by se měl promluvit s komunitou a pořešit to. Co dál, Čína se spojí do NA, jo? A tadyhle prostě tolik fakt jako slohovek, který tady jsou, který na to nedávají. Opravdu, schválně, napište do chatu, jaká je podle vás úroveň té hry po spojení serveru. Opravdu, jako, předpokládám, že drtivá většina z vás, prostě drtivá většina z vás, tady napíše, že to je prostě strašný. Fujit dá se fujit, ačkoliv jemu na streamě chodí 20 lidí, tak prostě aspoň, kámo, je to prostě fujit, není to nějaký tamhle Zlobina Lisa. Já proti tomu cápkovi nic nemám, ale prostě, jakoby, je to Rusák, co jo, jako, chápete, to je prostě... Já umím rusky, dobře, tak záležko, tak ty jsi jako actually výjimka, úplně v prdelce, kvalitu to nemá. Jo. Takhle. Já jsem opravdu doufal, že když VGčko na základě feedbacku komunity odstranilo rakety a tady ta problematika má ještě tak dvakrát, třikrát horší feedback než rakety,
Tak VGčko actually dneska vydalo příspěvek, že v patchi 9.4 mají v plánu udělat skill matchmaking. Což VGčko nikdy udělat nechtělo, ani na PC vodku, že by to bylo moc komplikované, tohle tamto. Najednou udělají tu blbost, asi ten největší jejich fuck up, který kdy udělali. A to, že se spojili evropský a ruský server, tím udělali pro evropský server tu hru v podstatě nehratelnou, nebo minimálně extrémně frustrující v každý bitvě. Nějaký a v krusák se točí do kolečka, protože na Sibiři má 2000 ping tamhle. Tanky Camo Heavy bez kamufláže kempí na redline. V každý jedný bitvě. Načež VGčko možná si vzalo feedback. A právě vydal příspěvek, že v patchi 9.4 bude skill matchmaking, který nějakým způsobem bude schopný rozlišit hráče, který v té bitvě dělají ultra špatný výkon, nebo předvádějí ultra špatný výkon, a budou jakoby dvě separátní queues normální a pak pro hodně špatný hráče. Což, jestli to bude fungovat dobře, a to je samozřejmě obrovský otazník, protože Wargaming není úplně nejlepší developer v tom, aby relativně dobrý nápady převáděli do funkční reality. Ale kdyby v nějakém paralelním vesmíru tady to fungovalo dobře, tak by to mohlo právě tady ty největší ruský odpady, který prostě píšou ksa a fakt jako hrajou prostě mauze bez kamufláže a kempí jako na redline, na malinovce, tak by je to mohlo opravdu dávat prostě špatnce špatnejma a my normální lepší dobrý hráči by jsme měli lepší zážitek, protože by jsme tady ty odpady neměli v týmech, v bitvách. Je to, jsem na to hodně zvědavej, jako jestli tady to VGčko neposere, tak do jistý míry zachrání ten obrovský průser, který natropil tím spojením serveru. Uvidíme, jak to bude fungovat, jsem na to hodně zvědavej. Takže tak, co si o tom myslíte, chat? Jak se dá získat objekt 244, to ti mile rád řeknu. Hráči, co si nechali převíst účet z RU na EU, tak jako odměnu za to, že nám šli totálně jako dojebat server, dostali tank. Takže tenhle ten tank šel získat jenom tak, pokud si z RU transfernul na EU. Pádem, tak 99,9% hráčů evropských ten tank nemá. Jo, cool. Tak. A ještě k tomu dostali takovýto kamoto černý s těma šestiúhelníkama, ale to je whatever. Toxicus sub. To by mohlo být, jako já jsem fakt na to zvědavý. Doufám, že si VGčko tímhletím aspoň trošičku jako sezbírá to, co nadrobili. Zase kaněče na streamu. S tím nic neudělám. Co ráč. Takže jsem velmi zvědavý, myslím si, že i na to jsem se tady vyjadřil. Jo, tady jsem se trošičku rozvášnil. Tady jsem i dával, přímo jsem pozačal VGčko, snažil se nějakým způsobem do jistý míry konstruktivně jim tam dát nějaký message a právě dneska přišlo to oznámení o tom skill matchmakingu. Můžu se prosím podívat zpátky, nebo to zase nepůjde? No, whatever. Vykřičník IG, anebo vykřičník socials a budete se na to moc sami podívat. No takže tak. Takže toliko ke skill matchmakingu. Pravděpodobně to hodím takhle jako vyjádření na YouTube, ať se to dostane k co nejvíc lidem. A my jdeme rád Kalibana, protože já plánuju velkou kompilaci. Já plánuju úplně velkou kompilaci Kaliban one-shotu a bude to sick. A ještě bych mohl zmínit tadyhle, toto. Na Instagramu už to bohužel není vidět, ale já to můžu najít tady na iPadu úplně bez problému. Jelikož jsem měl narozeniny tady ten víkend a ta moje kamarádka, která je tady zároveň na tom streamu moderátorka, některý z vás ji můžete znát, tak je strašnej jako artistický talent. Dělá v tetovacím studio, je strašně šikovná a udělala mi tady toto, což je tamhle toto. Je to naprosto famózní a je to naprostej pík. Takže zatím provizorně to řeším tak, že tady mám takovou stavební svítilnu, která to trošku osvětluje, je to vidět i právě na iPad scéně. A postupem času chci za sebe ještě koupit nějaký ledky a dát to normálně na zeď. Takže tak.
Takže to je velice, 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 velice cool. Tak jo, jdem na to Kalibán asi, což? Jo, jo, jo.